16,4% Balkánec. Čau tady Freescoot, vítám vás u tohoto dalšího videa a v dnešním videu se zase ukážeme, jak vypadá skutkem. Je si už několikátý den, mám pocit, že už je předposlední. Trošku to natáčení tady je složitější, než jsem čekal, protože mám víc práce, než jsem čekal. Jo? Musím víc jezdit autem, někoho někam odvážet. Ježišmarja. Ale na co se dneska podíváme, co jste poznali podle nás videa, tak já jsem si dělal den a testy. Přišly mi dneska výsledky po 3 měsících. Jsem zvědavej, co si zjistím o sobě, ale to až později, OK? Teďka jdeme na snídani. Ty kdo? Kámo! Dobré ráno. Dobré ráno. Jsem teďka už v autě a myslím, že je právě čas na to se podívat, jak vypadají nebo jak dopadly moje výsledky DNA, který jsem se nechal dělat. Let's go, Jakub, jsi ready na to prozkoumat svoji etnicitu do toho. Jakub, vy jste 72% východu Evropan, 16,4% Balkánec, 11% severo a západo Evropan, tady to vidím celý. Yes. Že všechno to je z Evropy prostě, což je jakoby pochopitelný. Tady jsou kámo i schody DNA, jo. A tady mám na mě vyjede týpek, že odhad příbuzenství nějaký prostě týpek ze Slovenska, tady je 3. a 4. bratranec, že sdílené DNA 1,1%. To se všechno překrývá, ty, tak to prostě všechno vychází prostě na Českou republiku, kámo. Čím na to. Let's go. Takže normálně jsem Čech jak poleno. Rozcvička hezky. Pořádně všichni. Pořádně. Jsem ještě neviděl. Pořádně. Dělej. Dělej, pořádně. Co nebyl smát, ne? Co to, jak se tě spalo, když jsem tě porazil? Nic moc, ty vole, špatný sny. No jo. Je moje nový tatování. No. To je od Miloše. To jsou ježišmě, to je křivý, ty vole, můj život. Tam oni tam jako něco dělají. No oni se tam mazlej, to dělají polověškaři. Tak jo, tu polovní program máme za sebou, to jsme udělali trošku volnější, protože už je poslední den, tak aby nabrali víc síly na to, aby mohli odpoledne trénovat a zítra hlavně mít závody. A teďka nás čeká oběd, se zvědají, co bude k obědu, já jsem se byl teďka koupit takhle z gel na to moje koleno, protože mě bolí, a na puchyře, protože mám ty nové boty a mám z toho puchyře jak blázen. OK, takže jdeme teďka na oběd se podívat a potom půjdu stříhat vlog, který jste už viděli, aby to bylo dneska ready, abych to dneska vydal. Fuh, tady se prostě člověk nezastaví. Tak jsou stříťáci. Dobrá. Co ty? Poražené. Monstru. Dobrochuť. Děkuji. Tak, my máme zase polední klid. Já jsem teďka makal na počítači, dostříhal jsem video. Pálím do skateparku. Mám na sebe takovýhle moje tričko, z kterých jsem si udělal to tílko, jestli to pamatujete z toho videa, kde jsem si zrovna udělal to koleno. Tak dneska budu chtít zkusit trošku jezdit, tak doufám, že se mi něco nestane. Já jako začínám trošku jezdit, ale prostě pomaloučku, abych to nepřepálil. Takže dneska snad něco natočím. Pojď, rodeo. Ahoj, YouTube, dejte like a odběr. To si tak. Au. Okay. Mě lítá, vole, svou dobu. No, na mě taky, vole. Krásná práce. Tamhle koukám, že teďka na rezi někdo dělá froňo, tak se jdeme podívat, třeba to dopadne. Má tam molitany, má páteřák, jestli to odejde, tak to bude super. Let's go. To máš úplně jednoduchý, ty vole. Amen.
No tak to dej. Se to baníme mu taky. Berto. Ne, já jde do popelnice. Dobré. Máš tohle tričko už na čtvrtý den? Padaj. Sprchuješ? Musíš, jo.